Zarecitujeme si báseň od mého přítele Jarka Vilíka. Nad pradědem husté mlhy táhnou, zavadily tichá údolí. Nad mlhami slunce vítá ráno, z lesu ptačí zpěv jen hlaholí. Na lukách si motýlkové hrají, jako děti u své matičky. Kde jsem prožíval své krásné mládí, tenkrát jak chlapec maličký. Chtěl bych se vrátit do vašich lezů, kde bývá v letě tisíce květů.
mluví praděd. Vážení přátelé, už od začátku věku se starám o to, aby nahorá a všemu živému v nich bylo dobře. Dbejte na to, aby příroda byla v pořádku a ona se vám odmění. A o tom to je.